Filipe, tahle prohra si zamrzí ještě o trochu víc, protože dneska jste měli na to, abyste možná i ten zápas otočili ve druhé třetině. Určitě měli jsme spoustu šancí, vlastně ve druhé třetině jsme měli úniky, které jsme bohužel neproměnili, chytali výborně golmana a bohužel jsme to prohráli. Tam jste určitě zaspali tu první třetinu dneska, ta vyloženě patřila Vegas. Přesně tak, tak já myslím, že měli víc střel, více tlačili do brány, když myslím si, že kdo ten zápas viděl, tak herně to bylo vyrovnaný, ale přestříleli nás a tak to vizuálně víc vypadlo, že jsou možná lepší, ale myslím si, že jsme hráli vyrovnaný hokej, potom ve druhé třetině jsme hráli líp, si myslím, ale bohužel jsme nedávali góly. Ta situace teď je taková zvláštní. Prohráváte a to playoff vám trošku utíká. Je to těžký. Je ještě polovina sezóny vlastně, ale musíme teď ještě vyhrávat, protože pak už ke konci sezóny to bude těžko dohánět. A teď máme tu sérii proher, ale musíme to nějak zlomit. Hlavně musíme začít dávat góly, protože golmani chtějí výborně. My moc nepomáháme a musíme zase začít hrát naši hru a dát proměnové šance.